Krásný den, milí diváci na cestách k sobě. Dneska máme jako hosta mentálního terapeuta Milana Báchora. Krásný den, Milane. Dobrý den, zdravím vás, Teo, zdravím i diváky. Vy máte webovky Vše začíná v hlavě. Jak jste na to vůbec přišel, že vše začíná v hlavě a co to znamená? No tak já jsem teda, jak už jste říkala, mentální terapeut a už více jak 10 let pomáhám lidem s jejich psychickými, fyzickými potížemi a já věřím v jednu zásadní věc a to, že síla myšlenky je nekonečná. Také slovo má obrovskou sílu a lidské podvědomí je klíčem ke změnám ve zdraví i v našich životech. Já jsem vlastně takový průvodce na cestě k tomu vnitřnímu porozumění a ke změně. Pomáhám svým klientům a klientkám prozkoumávat své vnitřní světy, své myšlenky, emoce, pocity, přesvědčení a hlavně rozklíčovat ty kořeny, příčiny těch jejich psychických anebo fyzických problémů pomocí různých mentálních technik a metod. Takže řeším takto různé fobie, úzkosti, deprese, kožní problémy, ekzémy, lupenku, bolesti hlavy, zad, nespavost, ale taky třeba stres z minulosti, strach z budoucnosti, nechtěné myšlenky, problémy ve vztazích anebo i různé formy nepohody. Protože vlastně každá naše myšlenka v sobě nese jakousi energii. Každé slovo, které si řekneme, se otiskuje do našeho těla. A to naše tělo velmi pozorně poslouchá. Takže jestli a stačí v duchu si opakuju, nejsem dost dobrý, jsem slabý, jsem k ničemu, nic nezvládnu, tak ty moje buňky to slyší. Pokud si naopak říkám, jsem v pořádku, takový, jaký jsem silný, nebojím se, zvládnu to, tak tělo začne fungovat jinak. A to pointa je vlastně, a myslím, že to řekl Henry Ford, v obou případech máte pravdu. A ta moje cesta k tomu všemu začala přes cigarety. Byl jsem vášnivý kuřák, kouřil jsem více než 20 cigaret denně a více jak 10 let. A když přišly nějaké zdravotní problémy, začal jsem hledat cestu ven z toho nikotinového pekla. A vyzkoušel jsem všechno možné. Náplasti, spreje, žvíkačky, léky, různé přístroje a nic. Až když jsem objevil hypnoterapii, sám jsem na sobě aplikoval autohypnozu a to zafungovalo. A mě to fascinovalo tak, že jsem se tomu začal věnovat naplno. Stalo se to pro mě koníčkem, prací, posláním. A začal jsem studovat tu psychologii kolem toho. Absolvoval jsem spoustu kurzů, seminářů, workshopů, nakopil jsem si odbornou literaturu a čím více jsem se nořil do světa té lidské mysli, tak tím více jsem si uvědomoval, jak obrovský je její vliv na zdraví a vůbec celkově na život. Dneska už to odvykání kouření dělám jen tak okrajově a pomáhám lidem s širokou škálou problémů, jak už jsem říkal. Ale ten princip zůstává stejný, vše začíná v hlavě. Mm-hmm. A stačí si to teda jenom myslet? Musíte tomu samozřejmě věřit. To stačí v zásadě, jednoduše řečeno. Ta síla myšlenky a slova i podvědomí je opravdu obrovská. Je nekonečná. A to, co si o sobě i o ostatních lidech, o světě, o životě myslíme, jak se sebou mluvíme, tak to všechno určuje, jak se potom cítíme, jak funguje naše tělo a nakonec i to, jaký život žijeme, jestli jsme šťastní a spokojení. Můžeme si představte si, Teo, své podvědomí jako zahrádku. A každá myšlenka je jakési semínko imaginární, které tam sázíme. A pokud tam sázíme semínka strachu, vzteku, závistí, tak vyroste plevel a ten se šíří dál a dusí všechno kolem. Ale pokud zasejeme semínka pravdy, víry, odvahy, vděčnosti, pokory a lásky, tak vyrostou nádherné květy. A to není jen metafora, to je opravdu realita, protože ty naše buňky reagují na to, co si myslíme, co říkáme a co cítíme. A tohle je vlastně ta moje práce, ukazovat lidem, jak tu svoji zahrádku kultivovat. Jak přestat zalévat plevel a začít se starat o ty květiny.
To určitě věřím, protože jsem si sama zkusila ten experiment s rýží, kdy na jednu lahvičku mluvíte hezky a říkáte jí láskyplný věci, na druhou lahvičku mluvíte ošklivě a třetí lahvičku ignorujete. A pak si můžete vlastně zjistit, jakou slova mají moc, že ta jedna rýže zůstane třeba bílá, ta druhá se úplně zkazí a ta třetí zežloutne. Jak to funguje tedy, když za vámi přijde klient? Jakým způsobem s ním pracujete? Já se jenom vrátím s dovolením k tomu experimentu s tou rýží. Sám jsem si to zkoušel a opravdu to funguje a já jsem to začal dělat na základě, teď nevím, jak se jmenuje ten pán, který to dělal s vodou, který vzal 2 lahve vody a k jedné mluvil laskavě, jak říkáte, mám tě rád a jsi hezká, krásná, miluju tě. A té druhé jako nadával a byl na ní ošklivej. A potom obě 2 ty láhve zmrazil a v té první, ke které mluvil hezky, tak byly takové pravidelné tvary, krystaly, vločky, jako nádherné tvary. A v té druhé byly takové šedivé, zhluky, nehezké nějaké. A hlavní na tom je podle mě, že vlastně naše tělo je 70% vody. Což odpovídá teda tomu, že ten experiment má něco do sebe. Když k sobě mluvíme potažmo jako k vodě a mluvíme k sobě škaredě, no tak ten výsledek si každý domyslí, jaký bude. Ale ptala jste se na ty klientky, nebo klientku, když za mnou někdo přijde, jak to vlastně funguje? Říkám to dobře, nebo jak byla ta otázka, pardon? Jakým způsobem vlastně s těmi lidmi pracujete? Protože dejme tomu, že za vámi tedy přijde někdo, kdo třeba k sobě mluví ošklivě, nebo o sobě ošklivě smýšlí a v důsledku toho má třeba nějaké problémy v životě nebo ve zdraví. Tak jak mu dokážete pomoct? Takže začíná to vlastně tak, že když mě někdo osloví, ať už přes nějaký WhatsApp, Messenger, telefon, domluvíme si bezplatnou první konzultaci u mě zadarmo, kde zjistím, jestli a jak můžu vlastně tomu člověku pomoct. A málo kdy přijde klientka, málo kdy řekne, mám problém se svým podvědomím. Většinou řekne, bolí mě hlava, nespím, mám úzkosti, vyskočil mi exém nebo trápí mě deprese, neumím říkat ne, dusím se třeba ve vztahu. A to jsou jenom projevy, symptomy, signály, ale ta příčina je jinde. A poté je velmi důležité pátrat a s tou příčinou právě pracovat. Tady je třeba velký rozdíl oproti západní medicíně. Já si západní medicíny velmi vážím, je skvělá například v diagnostice, je určitě nezastupitelná při úrazech, operacích, akutních stavech, ale u chronických potíží se často zaměřuje jen na příznaky. Máte vysoký tlak, tady máte prášek na tlak, máte úzkosti, napíšeme antidepresiva. Bolí vás záda, dostanete analgetika, ale málo kdy z těch lékařů, málo kdo se ptá, proč a z čeho vzniklo to a co mi to má říct. Asi víme všichni, že ten farmaceutický biznis je obrovský, je největší na světě. Větší jak obchod se zbraněma, s drogama, já nevím s čím vším. Takže drtivá většina těch lékařů, nechci se jim nějak vysmívat, ale jsou to díleři, prostě, které píšou za provize léky. Naštěstí je tady dost lékařů, kteří to pojali více alternativně a já se mnohdy mají inspiruju, dá se říct, napadá mě pan doktor Hnízdil, pan Vojáček, Šula. A ti mají k tomu právě takový podobný přístup, že se pídí po té příčině. A věda to dnes vlastně i potvrzuje. Různé studie ukazují, že minimálně 95% všech nemocí spouští stres, to znamená hlava, to znamená náš životní styl, naše myšlenky. A já pracuji s lidmi, s jejich podvědomím, s jejich myšlenkama a s tím vnitřním dialogem. Hledáme bloky, které si nesou z dětství, od rodičů, ze školy, z minulých vztahů. A často pak nacházíme nevyřčené pocity, hněv, vinu, neodpuštění, závist. A to všechno jsou právě ty podvědomé programy, které ovládají to jejich tělo. Já k tomu teda používám různé mentální techniky, vedené meditace, afirmace, tam pracujeme s obrazy, s různými sugescemi. Afirmace i nahrávám, vyrábím na míru, různé vizualizace, kdy si klient představuje ty nové vzorce toho svého chování a pak na ně jeho tělo reaguje. Těch metod je spousta, samozřejmě nedělám nebo nepoužívám všechno na všechno, ale vždycky je to otázkou té diagnostiky a toho, co konkrétně ten klient nebo klientka potřebuje.
přepsání minulosti, uzdravení vnitřního dítěte, velmi důležité. Prostě je to ta práce s těmi našimi dávnými zraněními, někdy i dálkově možná znáte nebo diváci čtení z Akáši, Quantum Entrainment, různé energetické, pránické uzdravování nebo posílání energie. Vždycky se snažím ten daný problém řešit celostně, takže teda ve dvou rovinách, té psychické i té fyzické, takže doporučuji i podporu z té fyzické roviny, ať už je to nějaká detoxikace organismu, bylinky, prebiotika, probiotika, vitaminy. Já sám z toho nic neprodávám, nenabízím, jenom doporučuju a lidé si to buď seženou někde na e-shopu nebo v lékárně. Ale vím, že tělo i mysl jsou propojené a je potřeba pracovat na těch obou frontách. Neboli nelze uzdravovat tělo bez hlavy a obráceně. Asi tak. Vzpomenete si třeba na nějaký příklad klienta nebo klientky, kde vás to třeba zasáhlo, ten jeho příběh a ten vývoj? To je skoro pokaždé. Já jsem docela empatický a vždycky mě to zasáhne. Obzvlášť, když se to týká teda třeba malých dětí. Tady bych chtěl jenom říct, že nikdy neuzdravuju, nepomáhám tomu malému dítěti, ale vždycky na to jdu přes tu matku. Vždycky je potřeba se zabývat tou matkou. Vzpomínám si například chlapeček pár měsíců a měl ekzém po celém tělíčku, na obličeji, všude. A tak jsme řešili tu mámu a přišli jsme na to vlastně, že ona musí změnit svůj styl, svoje stravovací návyky, takže přestala kouřit, přestala pít víno po večerech, změnila stravu, začala pít čistou vodu, začala o sebe přemýšlet jinak, mít se více ráda, hlavně uzdravila, vyřešila, popovídala si a do harmonie přivedla vztah se svým manželem, což bylo na tom možná nejdůležitější. No a po pár týdnech chlapeček bez ekzému, takže opravdu dítě, matka jsou spojené nádoby a když je zdravá, spokojená, šťastná matka, tak je zdravé i dítě. Ono to tak často je, že se nám to v těch systémech různě zrcadlí a děti jsou často odrazem těch rodičů a naopak v dospělosti si pak zase my řešíme to svoje vnitřní dítě, který třeba nedostalo tu péči. Pracujete i s vnitřním dítětem u dospělých? Ano, určitě je to velmi důležité. Mám terapie zaměřené přímo na to uzdravení vnitřního dítěte, protože ve spoustě případů říkají sami, nikdo se tím nezabýval, když byli malí, jak se cítí, jaké jsou jejich pocity. Drtivá většina z nich zažili ty rodiče takové spíš jako policajty a samé příkazy, zákazy a málo kdo měl to štěstí, že ho vzal táta na klín a řekl, pojď ty kluku a mám tě ráda, dal mu pusu a tak. Tohle se obzvlášť dříve moc nenosilo. Takže uzdravení vnitřního dítěte určitě vůbec ta sebeláska, sebevědomí, to je velmi důležité. Lidé by si měli uvědomit, že oni sami jsou pro sebe tím nejdůležitějším člověkem v životě. Ne děti, ne partner, ne rodiče, chraň Bůh už vůbec ne práce, ale oni sami. A pokud oni budou spokojeni sami v pořádku, tak můžou šířit a rozdávat tu příjemnou energii, lásku i kolem sebe. No, napadá mě, že to je možná někdy to nejtěžší, mít rád sám sebe, protože často máme rádi to okolí a jsme ochotní pro něj udělat hodně, ale pro sebe často ne. A vy jste tady vlastně načal to téma závislostí, že jste začínal s tou prací, co se týče odvykání. Jak vlastně souvisí třeba závislosti s tou sebeláskou? Tak souvisejí určitě, že ty lidé jsou, mnohdy něco chybí, co si doplňují, jak nebo nahrazují tou závislostí, ať už je to alkohol, cigarety nebo něco jiného. A může to být i závislost vlastně na lidech, na rodině. Ke mně přicházejí často ženy, asi 80% mé klientely jsou ženy většinou ve věku tak 40 až 60 let. Je to takzvaná sendvičová generace. A proč? No, protože jsou sevřené mezi dvěma světy. Na jedné straně jejich děti, které pořád potřebují podporu, často už i vnoučata, na druhé straně jiný svět, jejich rodiče. Do toho práce, domácnost, partner
A oni jsou až na posledním místě, ale opravdu jsou závislí na té rodině, aby oni byli ty nejlepší, aby se o všechny postarali a dej jim o to uznání, jsou na tom jakoby závislé, jenomže žijí svoje životy pro druhé. Neustále se obětují a já si odpočinu až po prázdninách, až po dovolené, až po Vánocích, až bude víc času, až blá, blá, blá. Jenže ten čas pravděpodobně nikdy nepřijde. A pak si jednoho dne ozve tělo, nejprve jemně, možná bolestí hlavy nebo nespavostí, únavou. Pokud to nevyslyší člověk, přijde silnější vzkaz, třeba ekzém, deprese nebo vysoký tlak, velké bolesti zad. A pokud ani to nestačí, tak přijde nemoc, která už je třeba nepřehlednutelná. A potom už je na všechno času dost. Tělo totiž vždycky hledá způsob, jak upoutat tu naši pozornost. Prostě vystaví nám stopku a tím nás vlastně chrání. A pak v téhle chvíli většinou přicházejí ke mně. Ne proto, že by chtěli jen tak nějakou terapii, ale protože už opravdu nemůžou dál a chtějí a potřebují tu změnu. Přicházejí i muži, jenže muži to mají jinak. Muži mají často problém si přiznat, že potřebují pomoc. Jsou vychováváni k tomu, že musí být silní, že slabost je hřích, že by měli všechno zvládnout sami. A tak se dusí uvnitř. Často přicházejí muži až tehdy, když už je to hodně špatné. Když už ta maska toho sebevědomí, té pýchy a kontroly přestává fungovat. A pak najednou vyplave na povrch ten strach, ta úzkost, ta bezmoc. A mnohdy se právě tehdy ukáže, že v té jakoby slabosti je vlastně obrovská síla. Že když se ten člověk otevře, tak se může spousta věcí změnit. Co byste tedy poradil mužům v moderní době a možná i nám, ženám, ve vztahu k mužům? Jestli máte třeba nějaké zkušenosti z těch vašich terapií? Myslíte přímo ve vztazích? No, ve vztazích nebo obecně ve fungování, jak jste teď popisoval vlastně, k čemu jsou muži vychovávaní. A já tedy si můžu říct něco osobního, tak včera jsem měla 2 klientky na zpěv a s oběma jsme se bavili o vztazích a všichni jsme single momentálně a tak jsme si jako obě si navzájem povzdychli, no to jsou ty Češi prostě, tady to tak je, že ty chlapy ještě jako nejsou tam, kde ty ženy, že tak jako jsou pořád trošku pozadu. Tak co byste poradil třeba chlapům v téhle době a ženám v téhle době, aby ty vztahy fungovaly, aby jsme měli harmonické vztahy? Dobrá otázka. To by bylo asi na velmi dlouhé povídání, to je takové obsáhlé téma, ale každopádně ta upřímnost, nehrát si na nic nemaskovat, nesnažit se být lepší před tím druhým, ať už žena k muži nebo obráceně. Nesnažit se být lepší, nepřetvařovat se. Jo, prostě je to tak, jak to je, ta upřímnost a popovídat si o tom, i když to může být třeba něco nepříjemného, tak tohle hrozně to je kořením těch vztahů, jakože opravdu člověk ví, že má vedle sebe jako parťáka, kamaráda, kterému se může s čímkoliv svěřit, i když to není zrovna něco příjemného. A mělo by nám všem být jedno, nechci, aby to znělo nějak arrogantně, jedno, co si o nás druzí myslí. Takže nedělat nějaké věci, ať už v těch vztazích, nebo i obecně. A mít strach, co si o nás ti ostatní lidi myslí. Tohle nám musí být opravdu jedno. Mm-hmm. Jak se k tomu dojde, že je nám jedno, co si o nás druzí myslí, ale zároveň, že si to nevyčítáme a neobvinujeme se z toho, že jsme třeba sobečtí nebo neempatičtí. Jak se dojde k takovému rovnovážnému stavu? Člověk se musí opravdu obrátit sám do sebe a začít pracovat na sobě, na tom osobním rozvoji, na těch svých myšlenkách a emocích a být prostě sám za sebe. Mm-hmm. Můžete třeba pozdílet, jak jste k tomu došel konkrétně vy? Jakože sám za sebe jsem teď já, myslíte? Nebo jaké s tím mý zkušenosti? Mm-hmm. No tak taky tou prací, jak jsem o tom mluvil různýma těma mentálníma technikama, vlastně na sobě pracuju, dá se říct spoustu let, a to dělám víc jak 10 let
A jsou to takové, pro někoho se to může zdát jako málo nebo malé kroky, ale právě, že ta konzistence je velmi důležitá. Ono stačí pracovat na nějaké své sebepéči nebo psychihygieně 5-10 minut denně, ideálně ráno po probuzení, když jsme ještě v takovém tom alfa stavu, jako napůl rozespalí, anebo večer před spaním, když už jsme zase takový unavení a už to ego je takové opilé, jak se říká, a jsou tam prostě takové ty základní věci, jako být vděčný za to, co se mi povedlo ten den, opravdu poděkovat si to, uvědomovat, jo, nějaký proces odpuštění, pokud mám s někým odpustit sám sobě, odpustit prakticky všem lidem, i když se to může zdát někdy, a je to někdy velmi těžké, když nám někdo ublíží. K tomu, jak už jsem zmiňoval, nějaká být krátká meditace, afirmace, vizualizace. A tyhle věci opravdu fungují, mám to odzkoušené na vlastní kůži. Zkusíte nám třeba ukázat nějakou techniku, kterou používáte? Ano, rád. Já jsem vždycky rád, když klienti, diváci, lidé ode mě dostanou něco jakoby hmatatelného, i když se na to nemůžou vlastně sáhnout. Ale ta teorie je fajn, ale když si hned můžou něco vyzkoušet, něco na vlastní kůži, tak je to určitě lepší. Tedy něco to, co znamená, když mysl ovlivňuje tělo, proto rád jsem tam ukazuju někde pár nějakých jednoduchých technik. Samozřejmě to začíná nějakýma dechovýma cvičeníma, které třeba najdeme na YouTube. Napadá mi takové to základní 4x4x4x4, což znamená na 4 doby nádech, na 4 doby zadržet dech, na 4 doby výdech a zase na 4 doby zadržet dech. Tohle se používá při nějakých úzkostech, panická ataka, když přijde taková rychlá úleva, třeba plácnu v tramvaji někde v MHD. Taková trošku jiná, každému vyhovuje samozřejmě něco jiného, lidé si to musí vyzkoušet, ale další z těch dechových cvičení je třeba technika 4-5-6, takže pokud se potřebujete rychle sklidnit, zavřete si oči, položíte jazyk za horní patro na zuby, vydechnete pusou úplně všechno, co máte v plících, takové to a pak už se nadechnete, počítáte si v duchu na 4 doby, takže 1, 2, 3, 4, zadržíte dech na 5, zase si počítáte v duchu a potom pomalu vydechnete pusou na 6 dob. Zase třeba tím fů. A ten klíč je, že ten výdech musí být delší než ten nádech. A stačí 3-5 opakování a opravdu už cítíte pak, jak se to vaše tělo uklidňuje, jak se zpomaluje srdeční tep a jak se uvolňují ty svaly. No je to proto, že tím aktivujeme takzvaný parasympatikus, což je část nervového systému, která říká ano, klid, jsi v bezpečí. Je to takové přírodní sedativum, které máte vlastně vždycky u sebe. Je to určitě mnoho lepší než nějaký Neurol, Lexaurin a podobně. Další technika se jmenuje 5, 4, 3, 2, 1. A je to taky naprosto skvělý nástroj proti různým úzkostem, nechtěným, vtíravým myšlenkám. Protože když přijde úzkost, tak mozek se odpojí od reality a my ho potřebujeme vrátit zpátky. A to právě zapojením všech 5 smyslů. Takže například si řeknete 5 věcí, které vidíte kolem sebe. Takže například vidím červený polštář, bílou zeď, zelenou rostlinu, hrnek na kafe, obraz. Potom 4 věci, kterých se můžete dotknout, sáhněte si na ně. Takže cítím chladný stůl, měkkou látku, postel, studený kov, vlastní ruce, něco. 3 věci, které můžete slyšet, takže třeba tikot hodin, auta z ulice, svůj vlastní dech. 2 věci, které můžete cítit nosem, anebo si je vybavíte, a 1 chuť v ústech. A v tu chvíli ty problémy, ty úzkosti mizí, protože mozek nemůže panikařit a zároveň se soustředit na tuhle práci s těmi smysly. To prostě nejde, on to neumí dohromady a vy ho takto tím přeladíte, že si ulevíte od té akutní úzkosti. Jak už jsem možná zmínil, používám i sugestce a jedna z mých nejoblíbenějších sugestí je práce s citronem, kde jde velmi jednoduše vidět, jak to vlastně funguje. Takže jestli vás můžu poprosit, Teo, o spolupráci? Ano, ráda. Ukážeme to spolu divákům.
Dobře, tak si zavřete oči, prosím. Udělejte hluboký nádech a výdech. Vy diváci taky. Tak. A nyní si vybavte ve své představě a jdeme do fantazie. Představte si, že přijdete domů, odemknete dveře, zavřete za sebou a tak jako vždy zujete si boty, sundáte si kabát, odložíte tašku a jdete do kuchyně, otevřete lednici a tam vidíte na poličce misku s citrónama. Citron už jste určitě někdy ochutnala, takže víte, jak chutná citron, víte, jak kyselý je citron. A tak vezmete jeden z těch nádherných, žlutých, šťavnatých citronů, který vás najednou ani nevíte proč tak moc láká a máte na něj chuť. A cítíte na jazyku už dopředu tu jeho kyselost. A teď si k němu přičichněte a cítíte tu typickou citrusovou vůni. A vaše podvědomí už zná tu vůni i chuť toho citrónu a ví, co to s váma dělá. Jak už se těšíte na tu kyselost, na tu citronovou šťávu. A teď ve své představě vemte nůž a jeden ten krásný, žlutý, šťavnatý citron rozkrojíte. A vidíte, jak z něj ta šťáva, ta kyselá šťáva vytéká ven. A tak si ten citron vymačkáte do sklenice a teď vezmete tu sklenici, přiložíte ji k ústům a pomalu pijete tu kyselou šťávu z té sklenice. Pijete tu citronovou šťávu, cítíte ten kyselý pocit na jazyku. Výrazná kyselost se vám rozhostí po celém jazyku. Stahuje se vám pusa a vy si vychutnáváte tu typickou kyselou chuť citronu. Tak a v tuto chvíli řeknu stačí stop a ptám se vás, Teo, cítila jste chuť citronu? Máte sliny v puse? Cítila jsem, jak se mi tady vzadu stahujou ty svaly, který se brání tomu syrovému citronu nenaředěnému. Já sám jsem musel už políkat, protože na mě to funguje taky pořád. A skvěle, tady vlastně vidíte, sama jste zažila teď krátkou sugesti, jak funguje ta práce s tím podvědomím. Jo, že i když tady žádný citron nebyl, není, tak jenom ta myšlenka, ta představa a přesto na to tělo reaguje. A jak to teda můžeme používat pro nás, pro náš vlastní benefit, když nejde jenom o citron? To je součástí těch vizualizací. Jako třeba já jsem si vizualizoval včera před spaním a dneska po ránu, že se tady s vámi potkám a že to všechno proběhne fajn, že to bude příjemné a v pohodě a z mého pohledu i to tak je a i tak to probíhá. Takže velmi zjednodušeně je to takhle jednoduché, co si představujete. Je dobré vždycky ještě u těch vizualizací si to představovat tak vehementně nebo tak moc, že k tomu přidáte nějakou emoci, ještě nějaký pocit. Teď mě napadá, že když si třeba vizualizuje někdo dům, že by se chtěl přestěhovat, je nespokojený v bytě a že by se chtěl přestěhovat, mít ať už pronajatý koupený dům, to je jedno, tak je dobré si to vizualizovat samozřejmě od střechy, jako přes ty pokoje, jak to bude vypadat, plot, zahrada a opravdu jít k té klice, k tomu domu, šáhnout si na tu kliku u těch dveří a cítit v ruce ten materiál, to jestli to je jako železo nebo dřevo někde jinde, přijít do té místnosti a cítit tam ten oheň v tom krbu. A takhle je dobré zase použít prakticky všechny ty smysly, aby ten věm, ta vizualizace byla co nejmocnější, protože mozek nerozlišuje, jestli je to pravda, anebo si to jenom představujeme. Jemu to je relativně jedno, ale podle toho,
jak o tom mluvíme, přemýšlíme, tak nám potom do života přicházejí ty správné možnosti, příležitosti, situace, lidé a dáváme pozornost tomu, čemu bychom třeba dříve nedali tu pozornost, tu energii, čeho bychom si vůbec nevšimli. Má nějaké podobné poznatky třeba i věda? Dá se to nějak vědecky podložit nebo... Určitě má. Já jsem vždycky rád, když se potká ta moje praxe s vědou, protože pak už, nebo ne, nikdo nemůže říct, ale pak lidé mají předsudky a spousta z nich říká, že to je nějaká pohádka nebo nějaké s prominutím ezořeči. A tak samozřejmě takové ty nevěřící Tomáše od přírody nepřesvědčíte nikdy a ničím. Ale já je ani nechci přesvědčovat. Já nechci přemlouvat lidi, aby byli zdraví. Musí chtít sami. Ale ta věda dneska potvrzuje to, o čem mluvím a co už staří léčitelé, šamani a naši předci věděli už dávno. A to sice to, že ta mysl má opravdu přímý vliv na to naše tělo. Napadá mě fascinující oblastí je placebo efekt, jo? Kdy s tím bylo několik experimentů, když vzpomínám se na jeden, kdy vědci dali 100 lidem obyčejný vitamin C, pilulku malou bílou a polovině z nich řekli, testujeme nějaký nový lék a po této pilulce se vám bude lépe dýchat, budete mít více energie. A co se stalo? Ano, ti lidé to opravdu skutečně cítili. Dech byl lehčí, energie proudila celým tělem, cítili se skvěle. A druhé polovině řekli, testujeme nějaký lék, dokonce jim za to zaplatili, aby to mu dodali tu důvěryhodnost, ale bohužel má to nějaké, vzpomenu si na ty účinky, už vím, nežádoucí účinky, takže můžete cítit tlak na hrudi, únavu, potíže s dechem, možná se objeví nějaká vyrážka. A ejhle, přesně tohle se začalo dít, přitom to byla úplně stejná pilulka. Rozdíl byl jen v tom očekávání, v té mysli. A aby to mělo ještě větší váhu, tak se to všechno odehrálo na nějaké slavné klinice, kde je vítal pan primář v bílém plášti, ještě autorita, která jen posílila ten účinek. Tak se můžeme ptát sami sebe, pokud slovo a mysl dokáže způsobit vyrážku nebo uvolnit dech, je na základě víry spustit sliny, vůli citronu, tak co všechno ještě dokáže? Já často slýchávám větu, já bojuju s rakovinou. Jenže jak můžete bojovat sami se sebou? Jak může člověk jít sám proti sobě? Žádná nemoc není nepřítel a nepřichází nás zabít. Dokonce ani rakovina ne. Nemoc je zpráva, nemoc je posel. Je to takový vstyčený prst toho našeho těla, kdy říká pozor, musíš něco změnit, jinak to špatně dopadne. A tady je podle mě důležité pochopit, že nestačí být jenom bojovnice, protože když bojujete s rakovinou, bojujete proti tomu svému vlastnímu tělu. A to je podle mě špatná cesta. Kdo tomu věří, prosím, samozřejmě já nikoho od ničeho neudrazuju, věř a víra tvá tě uzdraví, je skvělé. A je jedno, čemu člověk věří, jestli lékům, šamanům, podvědomí nebo chemoterapii. Je to jenom můj názor, nikomu to nevnucuju. Chemoterapie, ozařování jsou to nástroje moderní, chceme-li té západní medicíny, ale když ním lidé přistupují s nastavením bojuju proti rakovině, bojuju sám proti sobě, tak jste sami sobě nepřítelem. A to nemůže dopadnout dobře. Já si myslím, jsem o tom přesvědčený, že klíčem je přijetí té nemoci. OK, karty byly rozdány a já musím přijmout hru a snažit se ji vyhrát. Ale ne odmítáním, ne nenávistí, ne cpaním nějakých jedů do těla, ale spoluprací se svým tělem, nasloucháním mu, spojením s přírodou. Někdo, kdo prý bojuje a přitom si plánuje detaily svého pohřbu, jakou bude mít rakev a kdo mu tam bude hrát, tak pardon, ale ten nemůže vyhrát. Protože už to vlastně vevnitř vzdal, i když se tak netváří třeba. A je úplně jedno, jestli má 29 let, nebo 60, nebo slavné rodiče, nebo je to jenom tamhle nějaká Maruška neznámá. Nic proti Maruškám samozřejmě.
A přesně tohle už věděli i indiáni. Pro ně nemoc nebyla nepřítel, ale učitel. Léčili zpěvem, tancem, příběhy, bylinkami. A když někdo onemocnil, tak celý kmen se sešel, zpíval, bubnoval. Ta nemoc byla i pro ně vzkazem, že se narušila jakási rovnováha. A oni hledali cestu, jak to obnovit. Věřili, že zdraví není jen fyzický stav, ale harmonie těla, mysli, duše a vztahu. A že když ta harmonie zmizí, tak nemoc přijde zpátky, aby nás zase přivedla ale k sobě zpátky. A já dělám něco podobného, pomáhám hledat klientkám a klientům tu rovnováhu, tu harmonii. A když klienti pochopí, že ta nemoc není nepřítel, ale posel, tak se pro ně najednou otevře úplně nový prostor. Ten strach se změní v přijetí, boj ve spolupráci a tehdy se spouští ten samouzdravovací proces, který v sobě všichni máme, jenom to neumíme moc používat. A kde nebo jak vás ty klienti můžou najít? Tak určitě mám webové stránky, jsem aktivní na sociálních sítích, to znamená Facebook, Instagram. Na Facebooku mě najdou jako terapeut Milan. I když do Google dneska zadáte mentální terapeut Milan Báchor, tak vám vyjede moje telefonní číslo, já ho nějak netajím, lidi mě můžou oslovit na Messengeru, na WhatsAppu, zavolat mi. Vždycky každému rád poradím, pomůžu, nebo jak už jsem říkal, udělám 20-minutovou, půlhodinovou konzultaci zdarma, kde si popovídáme a zjistíme, kde je v úvozovkách zakopaný pes, nebo jestli vůbec já tomu člověku jsem schopný pomoct, protože mnohdy je to tak, že ti lidé, jak to říct slušně, vlastně nechtějí jakoby pomoct, jo? Že zházejí vinu na všechny ostatní, všechno kolem je špatně, ale všichni za to můžou, jenom oni ne. A nedokáží si připustit, že to, v jakém stavu se nacházejí, tak je to jenom důsledek jejich myšlenek, rozhodnutí, slov, činů. A proto jsou tam, kde jsou, ať už zdravotně, finančně, vztahově. Takže tak. Děkujeme. A jaká je vlastně vaše motivace, proč dělat tuhle práci? Tak já jsem vlastně od malička jsem měl takovou tendenci vždy pomáhat slabším a to mi zůstalo asi do dneška. Nemám žádné nadpřirozené schopnosti, nic takového, jenom jsem docela empatický, rád pomáhám lidem a rád poslouchám, rád se ptám a tím, jak to dělám docela dlouho, jak jsem říkal, víc jak 10 let, mám za sebou kolem 300 úspěšných terapií, tak mám těch zkušeností, že už vím, troufám si říct, že vím, co tomu danému člověku pomůže. Jaké je to řešení, aby se dostal zase do té pohody, do té harmonie, do té psychosomatické rovnováhy. Dá se tedy říct, že síla myšlenky je nekonečná? 100%. To vám dám písemně. Skvělý. Děkujeme moc za krásný rozhovor o síle myšlenky, síle slova. A kdo vás bude chtít najít, tak tady dáme vaše webové stránky a budeme se těšit někdy příště na nové poznatky a nové příběhy klientů. Já bych ještě rád teda pozval vaše diváky na webinář, který pořádám 19.10. v neděli večer ve 20 hodin, který bude o tomto tématu, které je samozřejmě nevyčerpatelné, síla slova, myšlenky a práce s podvědomím. A tam bude určitě více prostoru a času si popovídat, otevřená diskuze. Takže všechny srdečně zvu a těším se a vám děkuju, Teo, za pozvání, za příjemný rozhovor a přeju vám jen to nejlepší a ještě jeden vzkaz na závěr, nezapomeňte, že vše začíná v hlavě. Mějte se krásně a přeju krásný den. Nashledanou. Nashledanou.